v té nemocnici, ovšem teda ta péče tenkrát konkrétně na tato onemocnění nebyla teda nějak na výši. Soma sestra vám jenom ukázala tu základní technickou stránku, jak s těmi pomůckami zacházet, ale to bylo zhruba všechno. Naopak, když teď to vezmu zpětně, tak mi tam vlastně zapříčinili tu parastomální kýlu, která se mi začala dělat hned těsně po té operaci, protože tam byly terapeutky nebo na ty rehabilitace. Mladá děvčata tam byla, která prostě mě nutila vstávat za každou cenu, i když teda to je hrozně bolestivý, že jo, ta operace v těch zadních partiích. Takže třeba mě nutili tím způsobem, no musíte to zvládnout, máte tady tu hrazdičku. Takže jsem se snažila, co jsem mohla, říkala jsem si, nejsem přeci taková habavka, abych teda se tady válela, kdo ví jak dlouho. Když teda se má cvičit, budu cvičit, no ale tím pádem se mi pochopitelně namáhali víc břišní svaly, než bylo nutné a povolili, že jo. Takže dokonce jsem tam potom, ale to už jsou takové osobní věci. Pan profesor Pavko byl v Motole tenkrát, tak na té třetí chirurgii, tak mě tam našel, protože jsem tam řvala jak malý dítě, že jo, protože mi to přišlo líto, jak tam se mnou zacházejí třeba. Tak to teda spravil s tou rehabilitační sestrou, tam mě potom skoro málem chtěla nosit, že jo, protože dostala zřejmě. No a takhle to tam probíhalo.